Vůně vařeného masa v mrazivém únorovém ránu je v přepichách předzvěst masopustního veselí. Letos už po deváté vyrazili maškary na svoji tradiční obchůzku. Nejprve ale, jak se sluší a patří, museli požádat starostku o povolení k průvodu. Velevážená paní starostko, staročeské maškary přišli, aby vás srdečně pozdravili a poprosili vaši milost, aby z moci úřední povolení jste uděliti Ráčila k návštěvě obce Přepišské. Já to tam taky vrznu. Tak a úředním štemplem máme povolení udělené! Je to určitě udržování tradic v naší obci, které tady už byly před lety, potom nějak částečně opustili naše vesnice, ale znovu se k tomu vracíme. Je to tradice, která by se měla udržovat i pro příští generace. A tak v tomhle průvodu nechybí medvěd, smrtka, ženich s nevěstou, policajt nebo slamák. Fantazii se meze nekladou. Kdo chybět opravdu nemůže, je samotný masopust. Piva, vína, jídla dost! Piva, vína, jídla dost! Ohlodáme každou kost! Ohlodáme každou kost! Vlastně vedu a předzpívávám ty staročeské říkačky. Pár jsme si jich upravili pro naši potřebu přepiskou a ostatní masky po mně opakují, takže já jsem takový vůdce toho průvodu. Masopust neznamená, že by si lidé měli odepřít maso. Naopak, mají se do sytosti najíst a napít, protože je podle křesťanské tradice čeká 40-denní půst. A tak průvod chodí dům od domu. Tančí, zpívá, hoduje. Celkem bezmála 50 stavení. Je moc hezký, masek je víc, než bylo loni a je to moc pěkný. Je to taková tradice, která je hezká, když se dodržuje. No, měli jsme 450 kg masa. Dvě prasata velký, dvě 200 kilový prasata a ještě něco jsme dokupovali. Je to opravdový maraton, od rána hodně alkoholu. Každý má svůj vlastní recept na to, jak tuhle výzvu zvládnout. Teda babičko, teď tě ten mok nesežere teda. Většinou je dobrý pít hodně vody k tomu. A občerstvovat se jenom u každého druhého domu. Vždycky nějaká maska umře cestou. Masopust, někde fašank nebo ostatky. V přepichách je to velká tradice, která k úřadující krajské vesnici roku tak nějak patří. Je to důkaz, že i v dnešní době moderních technologií si lidé umějí být na blízku.